Jak vnímám Prahu? Praha je pro mě můj domov. 4 roky pracuji na tom, aby byla lepším městem. Snažím se ji vidět zblízka, chápat město komplexně a vnímat potřeby všech Pražanů. I přes 2 nebývalé krize jsme nastartovali rekordní rozvoj města. Opravujeme městské byty a připravujeme další pro 10 000 Pražanů. Plníme plán pro zelenější Prahu a levnější energie. A narovnali jsme městu páteř a vracíme Prahu do společnosti svobodných měst. Uděláme všechno proto, aby Praha pokračovala dál tímto směrem. Jako moderní město, ve kterém se rozhoduje na základě dat. Jako sebevědomá metropole s vizí a jasným plánem. Potřebujeme Prahu, kterou vedou lidé, co ji vnímají, kteří v ní žijí. Prahu, která myslí na budoucnost. A kdo jsme? Jsme Piráti. Máme vizi a máme čistý štít. A máme odvahu řídit Prahu správně.